Přátelé, občané, nacházíme se na jednom z pilířů českého národa. Nacházíme se na Karlově mostě. Stejně tak, jako on odolal v dobách dobrých i zlých, tak i český národ umí se semknout, když je potřeba, a umí ukázat světu svoji sílu. Nezapomínejme na to a chovejme se vždy tak, aby celý svět viděl, že Čechy porazit není tak lehké. Tady se včera rozhodovalo o osudu 10 milionů lidí. Z 200 poslanců jich zde bylo pouhých 102. 98 poslanců je nejspíš v karanténě. Udivuje mě, že při tak důležitém hlasování polovina poslanců není přítomna. Nezávislí nacionalisté vyzývají všechny občany této země, aby se podepsali pod petici za snížení platů všech poslanců o 80% po celou dobu nouzového stavu. Pane Primula, co se týká promořování, tady můžete začít. Vzorek dostatečný a reprezentativní. Český národ odolá v této těžké chvíli a dovede svůj boj do úspěšného konce. Vzkaz pro naši vládu a parlament. Vy jste v hospodě, která se nazývá Nouze. Hostinský v této hospodě jsou vaši občané. Váš účet už je skoro plný a my ho začínáme počítat. Tamhle by měli bydlet čeští vlastenci. A ten modrý hadr, ten tam nezůstane.